No můžem. Ticho. Čeká vás příběh o pirátech, princezně a pokladu. První dějství. Jednoho dne se Tara procházela se svým svěřeným tygrem Seou po pláži, když Dusia něco zavětřila a rozběhla se směrem k vodě. Našla na břehu vyplavenou lahev a přinesla ji Taře. Tara si lahev prohlížela a všimla si, že v ní něco je. Si a Tara našli zbytek posádky, která si po dobrém obědě lebeděla ve stínu a podřimovala. Celá posádka postavila na nohy, nechala lenošení a vydala se hledat starého poustevníka, kterého našli rozjímat pod starou palmou. Našli jsme dopis, kde princezna potřebuje pomoc od zlé smrtky. Nevíš, jak smrtku přemoci? Až váš tygr bude mít 5 let, dostane kouzelnou moc a škrábne smrtku a přemůže. Jelikož měla si já 5. narozeniny jejich zapad, mohli se i hned vydat na cestu. Děkujeme, poustevníku. Konec prvního dějství. Tiše. Celá posádka se šla ihned nachystat na nalodění a vydala se na cestu. Pluli 10 dní a 9 nocí, než na obzoru uviděli hledaný ostrov Alegria, kde byla princezna uvězněna. Nenápadně se vylodili a vydali se princeznu hledat. Sia zahledla zámek a čumákem na ně začala poukazovat, aby si ho všiml i zbytek posádky. Vydali se k zámku, dostali se dovnitř a uviděli nejen princeznu Marlenku, ale také i její chůvu Sophie. Jelikož ale princezna byla již od narození němá, nemohla mluvit a měla tak u sebe vždy její nejmilejší chůvu. Princezna ale chtěla posádku upozornit na zlou smrtku a tak začala spolu se svou chůvou potichu, ale jasně ukazovat na smrtku, že nejsou v zámku sami. Jelikož už si já měla 5 let, mohla smrtku překonat. Rozběhla se na smrtku, vyskočila, škrábla ji ostrým drápem na kostnaté ruce. Ale smrtka i hned padla k zemi hlubokým spánkem. Celá posádka se začala radovat. Dva piráti z posádky přibyli k princezně a chůvě a oběma rozvázali svázané ruce. Princezna se na symbol vděku uklonila. A tak se všichni společně znovu nalodili a vypluli na moře za pokladem.
konec druhého dějství. Začátek třetího dějství. Jelikož se ale cesta zdála nekonečná, začala si posádka na lodi zpívat. Chceš to vozit dlouho, musí zapěhnout, je to celkem žina, nejsi na to sám, pomoži mě, tam, kde je poklad zakopán, jezdy dovedou tě tam, když nemůžeš, přidej víc, lano, napni na to tří, to budeme. Jelikož se ale smrtka nechtěla jen tak vzdát, vydala se se svou posádkou je pronásledovat. Vítr jim přál a za chvíli byli našim pirátům v patách. Za chvíli se obě lodě střetly a došlo k boji. Ale jelikož naše posádka pirátů měla početní převahu před nepřátelskými piráty, netrvalo dlouho a všechny je zneškodnili. Tiger Sia tentokrát neměl se smetkou i slitování a zneškodnil ji na dobro. Posádka tak mohla pokračovat dál na cestě za pokladem.